Když se vidíte, kucí, to byla práce pro kluky tady, jo. Tady to bylo zarostlý plevelem. Byla hlavně kopřivy, jo, různý traviny a... Takže jsem to musel vykopat, oni ty kopřivy mají dlouhý kořeny, takový táhlý, jo. Tak jsem to udělal 3 kolečka takovýhleho plevele, jo. A to je všechno bio, jo, protože tady se to samozřejmě už 20 let ničím nesype a ani se nic nepřidává. Kromě teda toho hnoje, že jo, jak nám tamhle koníci dělají, jo. Takže kucí a holky, jo, kopřivy, jo, mají hrozně dlouhý kořeny, táhne se to, jako pořád se to rozplizlává, rozlejzává, takže se to musí pořádně vykopat do hloubky, aby to tam nebylo, jo. Takže to byly ty 3 kolečka a teď na to můžou přijít ty saláce. Takže předtím, než se tam sadí ty saláce, musí se připravit půda, jo? Tak, předtím. To je krásné, co? Počátek dubna.